antropologové zjišťují, analyzují a převádějí do praxe takřka nepřeberné množství informací o lidském těle. Informace o rozměrech a proporcích těla jsou potřebné pro designéry předmětu každodenní potřeby, informace o složení těla jsou důležité ve výživovém poradenství a preventivní medicíně, informace o tělesné zdatnosti a síle, například ve sportovní vědě či rehabilitačním lékařství. Statické znaky, jako je tvar, rozložení a velikost znaku na obličeji a kresba a podrobné uspořádání linií na dlaních a břížcích prstů a znaky dynamické, představující charakteristický pohyb celého těla a jeho částí, slouží soudním znalcům při identifikaci osob. Uvádí se, že až 13% světové populace trpí obezitou. Nadváha a obezita výrazně zvyšují riziko onemocnění kardiovaskulárního systému a řady dalších onemocnění. Součástí prevence je hodnocení tělesného složení a následná úprava životního stylu. Tělesné složení a zvláště zastoupení tukové složky lze hodnotit řadou přístupů. I proto nelze jednoznačně určit, jaká hladina tělesného tuku je již riziková a kolik lidí reálně trpí nadváhou a obezitou. Tradiční metody zahrnují postupy měření hmotnosti ve vztahu k výšce. Známý je index tělesné hmotnosti, jehož výpovědní hodnota je však považována za velmi problematickou. Existuje řada laboratorních metod, například bioimpedance, která tělesné složení hodnotí na základě slabého proudu procházejícího tělesnými tkáněmi s vysokým obsahem vody. A jsou rozvíjeny metody založené na vztahu mezi povrchem těla a jeho vnitřním složením. Praktický význam, mimo jiné v medicínských odvětvích, má také hodnocení síly stisku. Jedná se o fyziologickou charakteristiku, která je dobrým reprezentantem celkové tělesné síly a vypovídá o fyzické kondici konkrétního jedince. Využití nachází v odvětvích od sportovní vědy až po klinickou medicínu. Například pro hodnocení úspěšnosti rekonvalescence po závažných onemocněních či operacích nebo pro hodnocení soběstačnosti seniorů. Lidský obličej vykazuje vysokou variabilitu a rozdílnost mezi jednotlivými lidmi. Antropologové tuto variabilitu popisují a hodnotí tradičními a ve stále větší míře pokročilými postupy, umožňujícími zaznamenat, popsat a matematicky hodnotit nejen rozvoj a velikost jednotlivých znaků, ale také tvarové proměnné. Prakticky jsou tyto znalosti využívány v soudně znalecké oblasti při identifikaci podezřelých nebo také pohřešovaných osob. Rozvoj, proporce a rozložení jednotlivých znaků lidského obličeje a jeho celkový vzhled vytváří základní identifikátor jedince. Pro osobní identifikaci v kriminalistické praxi se používá kresba hmatových lišt na povrchu prstu. Papilární linie jsou na břišcích prstů uspořádány do vzoru a ty se utváří již za embryonálního vývoje. Jsou unikátní pro každého jedince a během života neměnné. Díky tomu je tak srovnání otisků prstů jednou z nejčastějších metod identifikace osob v kriminalistice a biometrických systémech. Avšak zkoumání papilárního terénu nám může odhalit i mnohé biologické souvislosti týkající se ruky. Například zkoumáme variabilitu papilárního terénu mezi populacemi na celém světě, vliv patogenů, mezi které patří třeba zarděnky, nebo zkoumáme vliv samotného prostředí, ve kterém jedinec žije, na otisky prstů. Otisky prstů mohou vypovídat i o zemřelých lidech. U mumifikovaných jedinců lze v určitých případech hodnotit i papilární terén. U mumifikovaného prstu známé postavy brněnské minulosti barona Trenka se nám podařilo naskenovat dermatoglyfy a pomocí sofistikovaného postupu s počítačovou podporou vyrovnat deformace vzniklé při mumifikaci. Byli jsme schopni rekonstruovat jeho otisk prstu. Forenzní antropologie využívá metod a postupů ostatních odvětví fyzické antropologie. Nejinak je tomu u antropologie živého člověka. Při identifikaci podezřelé či pohřešované osoby soudní znalec využívá postupu identifikace podle statických a dnes i dynamických znaků lidského těla. Zásadní pro identifikaci v kriminalistice jsou daktyloskopické metody.